Milé děti, povím vám příběh o jednom drobrotovi. Že nevíte, co je drobrot? Já vám to povím. Drobrot je drobný robot, který koná jen samé drobro, má rád drobrodružství a drobroty. Náš hlavní hrdina se, milé děti, jmenuje Mixtič. Nazdar! Mixteeč se narodil do celkem běžné drobrotí rodiny. Jeho matka se jmenuje paní Žehlová. Dobrý den, těší mne. Mixteeč má tři starší sestry, Féninu, ahoj, Žehlinu, čau, a Kulminu. Čus. Dej mi to, nikdy nepoznal. Matka samoživitelka Žehlová o panu Trandiákovi nerada mluví. Tatínek se při jednoho dne sebral a zmizel do kdo ví kamu. Jestli se teď někde povaluje na pláži nebo plave v oceánu, to milé děti nikdo netuší. Mixtič byl celkem bezproblémové dítě, jen byl trochu hyperaktivní a občas sám nevěděl, kde mu hlava stojí. Na kraji města, kde Mixtič se svou rodinou bydlel, byla industriální čtvrť kde pracovala velká část drobrotů a kde bude jednou pracovat i mixtíč, projdeli přijímacím řízením. Paní Žehlová pracovala většinou naproti Tévákovi. To byl kdysi hrozně tlustý spotřebák, ale v posledních letech šel do sebe a teda neuvěřitelně zubnul. Mixtíčovi sestry doufali, že si najdou práci v zrcadlovém paláci, kde, milé děti, sídlí módní průmysl. Mixtýč, milé děti, rád chodíval s maminkou na procházky, třeba do parku, nebo do zahrady, nebo k jezeru. Cestou potkávali různé drobroty. Dobrý den, paní Spravedlivá! Nebo nábytule. Je, ahoj, židlo! Látkoně. Hele, hele, pan poštář! Nebo třeba kováky, Zdár, šrubiku! Knížata. Ahoj, listo! Spotřebáky. Dobrý den, paní Varno! Opotřebáky. Brýde! Tuhle paní nezdrav. Mixtíč byl na světě moc spokojený. A šest večerů ze sedmi, když usínal, si říkal. Je, to je tak super, že mám tak super mámu super ségry, super domov, super školu, super budoucnost, super sociální zajištění. Já se mám, juhu! Ale tu sedmou noc tomu jeli hlavou jiné myšlenky. Ty hele, a co když tady někde okolo nás ještě něco je? Ty hele! Co když žijeme jen v takové jako malý bublině jako, která se tak jako kutálí tím vesmírem jako, a někde daleko od nás žijou jiní drobroti a spotřebáci, nebo třeba nebo třeba něco úplně jiného. Třeba nějaký nestvůry, co nemají rádi ani lesy, ani zahrady, ani jezera. Pak většinou Mixyť usnul. A když neusnul, tak usnul o pět minut později. Jednoho krásného dne, milé děti. Zrovna, když byl Mixtýč s maminkou na prochajdě u jezera, se náš spokojený filozof amatér zeptal, Mami, hele, a co je za industriální čtvrtí? Maminka paní Žehlová věděla, kam Mixtýč míří. Přeci jenom to bylo její čtvrté dítě a už to měla v malíku. A velmi klidně odpověděla, tam je zakázaný les a za ním už není nic. Mikstič chvíli přemýšlel a pokračoval. Mami, hele, a proč je ten les zakázaný? A jak jako? Nic. V zakázaném lese, miláčku, žije obrovská příšera. Sežere, na co přijde. A traduje se, že kdysi tahle ta obluda unesla krásnou a hodnou drobrodku a teď ji drží ve své sluji a nepustí ji ven. Ta chudera je tam zavřená už několik let. Je, mamí, tak já tam půjdu a tu drobrodku zachráním, ne? Opovaž se. Rozčilila se paní Žehlová a zrudla vstekem. To není nic pro tebe. Doma budeš a hotovo. Žádný blbosti, žádný trajdání, nikam! Mixtič se maminky skoro začal bát, ale nic není tak horký, jak vypadá. Paní Žehlová upustila páru a zas se hodila do pohody. Tak, a teď dom je čas na véču. Ten večer byl jeden z těch večerů, kdy Mixtíč, milé děti, nemohl usnout a rozjímal nad okolním světem. Zakázaný les, to se mi nezdá. Ně nějaká vobluda, to se mi nezdá. Jednorožec? to se mi snad jenom zdá. Pši. A ve snu se Mixtíčovi objevila krásná drobrotka. Mixtíči, zachraň mě. Příšerná obluda mě drží ve své sluji v zakázaném lese. Pomoc, moc pomoc. Mixtýč se probudil uprostřed noci. Setřel z čela kapku potu a rozhodl se, že nesmí otálet už ani minutu. Pár minut po půlnoci se vydal na cestu do zakázaného lesa. Prošel parkem, prošel zahradou, šel okolo jezera, skrz industriální čtvrť a zrovna, když začalo svítat, ocitl se na začátku zakázaného lesa. Dobrý den. Br -br -brý ráno. Já jsem Mixtýč. A jdu zachránit krásnou drobrodku. Kde jste kdo? Je tu nějaká vobluda někde? Halo, halo, obluda. voblu, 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 obluda, halo. A najednou, milé děti, uslyšel mixtýč poměrně hlasité vrčení. Z pozakeře na něj koukala zákeřná obluda. Mm. Já jsem Luxor a nejsem žádná obluda. Jsem jen psanec, psanec, který byl vyhoštěn na okraj společnosti. Nech mě na pokoji, chci být sám. Dobrý, pane Luxor, já vás na pokoji jaksi nechat nemůžu, protože jsem jaksi přišel zachránit krásnou nebohou drobrodku. Hm? Jo, no, tak já vás, pane Luxor, vyzývám, pane Luxor, těší mě, vyzývám vás na souboj, na tři kroky a přes žátek. Ha, vypadni odsud, ty bábovko, nebo tě slupnu jako malinu a zůstane po tobě jen mastný flek. Pane Luxor, ne neblbněte, já, já vás dostanu na lopatky, vy teda nebo ty Luxore, ty obludo, já ti dám do nosu a když už se schylovalo k nejkrvavějšímu souboji historie, ozval se z pozakeře líbezný hlas. Uh, – O co jde? Luxi! Co se tam děje? A do ranních paprsků vstoupila krásná drobrotka Zuběnka. – Jste mě vzbudili? Uh. – proč se tak hádáte? Jo, ahoj, čau, já jsem Mixtyč. Já jsem tě přišel, jsem tě, já jsem tě zachránit, jsem přišel, jsem přišel, zběsile vysvětloval Mixtyč. Zachránit? Jako před kým? No, jde teď před touhle obludou, co tě to tu drží a teda letá, letá tě nepustí pryč. <laughs> ty hlupáčko. Já jsem tady dobrovolně. Mně se u Luxíka líbí. On mu málo kdo rozumí, víš? Ale skládá fakt pěkný básně. A já mám básně moc ráda. když se třeba nejrýmujou, víš? Jo, a taky umí moc hezky krasobruslit. No, aha. <laughs> aha. Aha. Já jsem myslela, já jsem tě zachránit, přišel jsem, já jsem tě chtěl, za, já jsem si tě chtěl vzít, teda, já jsem tě chtěl vzít odsud pryč, víš, a já, m, víš víš, mixtíči. <týk> On neúplně každý potřebuje zachránit. A, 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 tak to jsem, to mě nenapadlo nikdy, no, to jsem, teda tady asi tak trochu, jak bych to řekl, tak jsem tady, pardon, zbytečně, že? <laughs> tak já zase, já budu, uh, moc mě těšilo, díky, mějte se hezky, ahoj, uh, pardon, uh, odpuste, pardon, mějte se, ahoj, čau. Mixtyč se, milé děti, vrátil domů s nepořízenou. Cestou si zpíval trudnomyslnou písničku, která zněla asi takhle. Nevěř všemu, co se říká. Chtěl bych spadnout do rybníka a tam se poptat u vodníka. Proč mé srdce furt tak vzliká? Naštěstí stihl ulehnout do postele ještě předtím, než přišla paní Žehlová vzbudit. Vstávej, mixíči, Dneska je velký den. Čeká tě pohovor v industriální čtvrti? Mami, mami mě se ale nikam nechce. Já jsem uh, nemocný. já chci zůstat v posteli a já chci spát. Já chci spát, já chci prospat celý život. Ale neblázni, miláčku. Nikdy nevíš, co krásného tě čeká třeba za tím příštím rohem, který obejdeš. Víš, život jako bomboniéra. je moc dobrý. Mixtýč se pomalu loudal směrem k industriální čtvrti. Byl uveden do salonku, kde čekalo pár dalších zájemců o práci v míchací fabrice. Mixtýč se unaveně svezl do křesílka a rozhlédl se po místnosti. Naproti němu Seděla krásná drobrodka. Mixtyč se na ní usmál. Ona se, milé děti, usmála také, ale jen trochu, jen maloučko, jen očima.